Protože družba je podnik, který tady prostě není žádný podobný podnik, jako jsme my. Družba je pestrá a je plná pestrých lidí, tedy pokud je plná, zrovna dneska je dost prázdná. Družba by se měla zachránit, protože spojuje. Jdu na to. Kdybych měl někomu popsat mír, tak bych popsal družbu. Chodí sem strašná spousta umělců, chodí sem muzikanti, chodí sem lidi, co píšou, lidi, co hrajou, co obecně jako tvoří úplně cokoliv. A nemyslím si, že je tady podobný podnik, který by takovýmhle způsobem byl schopný ty lidi jako stmelit. Družba by se měla zachránit, protože je to místo plné otevřenosti, solidarity a občanského aktivismu, který by rozhodně v Plzni chybělo. A taky je to místo, kamarádi, chodíme na dobrou kávu a ještě radši s kamarádem na netradiční pivo a specifický drinky. A taky je to dog friendly.